I know. Bandy. Paráda, to je ona. Super, to bylo ono. Paráda, ano, to je ono. Super, ano, šikovná je. To je ona. Super, ano. To je dobře. Let. Let. Dobře. Super, to bylo ono. Ještě jedno. Cít. Dobře. Super, ano. Tak takhle i leží. Dobře. Let. Let. Dobře. Super, ano. Jo, teď to bylo dobré. Teď jsem síla. Ano. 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 No, no, dobrý, dobrý. Dobrý. Chceš i ty čůry? Pojď, paní, okolo. Jo, pojď, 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 pojď. Super. Tak. Trochu zatáhne. Super. Ještě. Ano. Já. Tak je super. Ano.